Takže čaute ľudia, som Sting, som moderátor relácie Still Voice. Teraz sa nachádzam v Česku. Nachádzam sa tu preto, lebo som tu prišiel s jedným mojím chlapcom, ktorého som si všimol asi pred 2 rokmi na pokeci. Určite sa za ten čas zmenil, takže teraz sa nachádzame u neho doma, lebo nemá žiadne studio. Takže dneska ho přivítam, je tu mladý umelec, ktorý si říká Chris. Víte u nás. Tak, Chrisi. Tak. No, studoval jsem na kuchařině, ale jo. Jsem to nějak prostě nechal. To se dohady. No. Dobře. Kolik máš teďka let? Teďka přesně 18. A kolik si mal tedy, jak si to zpíval na tom pokecu? No 14, ale nikdy bych neřekl, že to dojde jak to. Mě nikdo vůbec všimne, to vlastně bylo jen tak, prostě pro radost, sranda, víc. No, takže jak jsem to koukal, tak to bylo pro mě dost wow, že takový mladý chlapec mal asi 5 let. To bylo vidíš ta angličtina. No nešlo, ale nevadilo, to nešlo. A čo si dneska připravil pre nás, pro naši diváků? Dneska jsem si připravil písničku, se kterou jsem toho prožil fakt, že dá se říct, že dost. Náukní, hodně citovej, no, jak se to říká, vztah, děkuju. Prostě interpret, nebo spíše skupina, která ji zpívá, je 400 a název té písničky je How to Peace Love. Takže toto bude Chris a How to Peace Love. Děkuju. Máš prostor. Pom pom pom. Pom pom pom. I know to rise in the morning side. Our feet don't touch me in a prudent way. In the morning, not your water fly for me. I wanna feel when my arms are caged. When they come to me for the Satman priest, give me more when the love in a softly meets. When the smears need to show out a prison of how deep is so low. Means a lot, 'cause like to let a land boat out those trekking in the dark when the oceans let it be. When they on to you and me, I believe it's you. Tak, děkuju. Tak jsem si za dneska to bylo jakože za ten čas, co jsem viděl to video a teraz tak trošku pokračuju o dost. Podle mě. A tam už mě to zlepšilo. To už byla škola. Asi tak. Takže vždycky chodíš do školy a nesedět doma. Přesně. Nebo dopadnete jako já.